doma sa to možno nezdá, ale my sme teraz v závere jedného veľmi náročného a dlhého dňa. Je aktuálne približne 1 hodina v noci a nás čaká absolútne posledný battle. Battle alebo súboj, v ktorom sa stretnú 4 hudobné skupiny a všetky 4 dostali rovnaké zadanie, rovnakú pesničku na Rihannu a skladbu s názvom SNM. Tak ja začnu tady u vás, Ukulele Band. Chlapci, jak ste se zžili s Rihannou? Co tomu říkáte, tý hudbě? No, my jsme to měli vlastně hrozně těžký, protože zrovna tahle písnička je v repertoáru všech ukulelových kapel a proto jsme měli jako těžký úkol uchopit to tak, aby to nebylo trapný, že se po někomu pičíme. Mi to jasný. Bych tě nesnes, ale že jsi S&M, to tě snesu celý den. Pocit, že máme lepší talent ako vlani. Určite. Ja mám pocit, že naozaj máme lepší talent ako vlani a že semifinále tak strašne veľa budeme si vyjaviť dobrých vecí. Koncert. Ale falešne, úkol nesplnen. No, porodci nám to trošku zkomplikovali.
No proč? Hlavně proto, protože nám zadali písničku, kterou my v podstatě jsme v životě nikdy neskoušeli. A budeme to dělat celé ten začátek, jak je tam to... Na na na, komo? Zpívá to žena, zpívá to Rihanna a je to dost náročný text. Na na na, komo? Na na na, komo? Na na na, komo? Na na na, komo? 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 Na na na, feel so good and bang bad. Oh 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 oh. There's no way to turn back. Oh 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 oh. And now it's pain, my pleasure, 'cause nothing can measure. Whoa, oh, oh, oh. Life is great, life is fun. Oh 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 oh. I can break, turn around. Oh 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 oh. Nothing is my pleasure, 'cause living my pleasure. But no. I'm impressed, but I don't care of the love on it. Six in the ears, I don't care of the love on it. Six in the bones, but break my bones. But a change and a fit excite me. 'Cause I'm a big best, but I'm a perfectly good on it. Six in the air, I don't care, I love the six on it. Six in the bones, but break my bones. But a change and a fit excite me. Na na na, come on. Hele, tak to uděláme třeba nějaký střední tempo, ne? Jakože určitě ne rychle, protože to by tam nevyznělo v té místnosti. Tak já musím zkusit, aby jsme to dobře sklidili, aby to nebylo rychle. Tak zkus nějak to tempo teda, jak si myslím, že to... Come on. Feel so good being bad. There's no way I'm turning back. Now the pain is my pleasure. Nothing to measure. Oh, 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 life is great, life is fine. Out the box, out of line. The affection or the feeling leaves me wanting more. Oh, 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 'cause I'm in bed, but I'm perfect, good and I'm sex in the air. I don't care, I like the smell of me. Sticks and stones, my brain. Pýtame sa najtrapnejšou moderátorskou otázkou, aký to je pocit? Tak ako tréma tam určite byla, bylo to znát. Si myslím, že když sme to tady zkoušeli, jak to bylo... To bylo takový nervózní celý, no. My sme nic nepoznali. No, jen nekecejte. Nic sme nepoznali. Trošku ujeli.